připomeneme jako s bílými je ve Španělské skvělí, už to tady párkrát ukázal, zahrál méně hranou variantu A4. Černý si nelámal hlavu, moc v pozici, všechno zebral a vznikla pozice střelec E6. Tady vypadá, že měl bílý, černý tady podle mě udělal, měl zahrát D5 a vypadá, že nemá vůbec žádné problémy a partie by měla být velmi brzy skončit nějakou remízou s tím, že spíše jsou šance na straně na straně černého, protože bílý má slabého pěšce na A4. No, v partii černý zahrál střelec E6 a tady se dostal do nepříjemné pozice po střelec A3. Pozice má samozřejmě blízko k rovnováze. Černý teď zabral pěšce, ale bílý spočítal dlouhou variantu. Střelec král F7. Krásný tak, kterým vyrovnává materiál a v koncovce nestomilení střelců nebo v pozici nestomilení střelci se bude snažit využít slabého postavení černého krále, což je hlavní atribut v těchto pozicích. Podíváme se, proč to černý nemohl vzít. Přijde jednoduché dáma C4 a tady ten černý král bude prostě zmatován. Těch možností, jak vyhrát, je víc. Když se podíváte, vlastně pět figurek bílého útočí na samotného krále, takže mat musí přijít. To taková pozice se ani nepočítá, to je 100%, že tam mat je. Přišel král H8, dáma E5, dáma E2, teď udělal první chybu černý, měl rozhodně být aktivní. Myšlenka bílého je zahrát dáma H5, sub6, aby vytvořil, aby bílého, černého donutil k tahu H6. Tady černý měl možnost zahrát dáma C7, hrozí jít na H2, hrozí vzít střelce na F7. Po dáma E8 se flusne, nic se neděje. Takže přijde dáma H5 a teď krásný tak dáma E7. Bílý nemůže vzít na E7 kvůli matu na T1. Takže on zahraje třeba krále F1 a černý zahraje dáma F6. Tím černý omezí možnost bílého střel z G6 za pozice v rovnováze. On zahraje A5, oslabil zase bílá pole. A bílý klasický ruský tah G3 měl různé možnosti, ale nespěchá, v klidu vylepšuje postavení figure. Ukázka toho, jak nebezpečné je, když má při nestejných střelcích člověk slabého krále, je vzít na A4, protože přijde jednoduché sub6 H6 a postupu to se může vzdát. Ono prostě není jak pokryt střelce na D6 a pokryt pole H7, hrozí dáma G6. A teď vlastně ono se prostě proti tomu nedá nijak bránit. Po věže fosní zase už přišlo toho zmiňované sub6, sub2 a teď ten černý musí neustále krýt dáma G6. Přišla dáma F7, tady už byl černý opět, měl v té pozice objektivně vyrovnaná, díky tomu, že má černý pěšce C5. A ten pěšec samozřejmě musí mazat, protože jinak nemá žádnou hodnotu. V této pozici měl bílý asi zjít na F7 a zahrát sub3, kdy třeba po věže F3 má sub5, pokryje pole C4, aby bílý černý pěšec nemazal, má jednoho pěšce navíc. Furt ten bílý má slušné šance v té partii vyhrát. Přišlo dáma E2, je to což je logické v praktické partii, ale tady ten černý má krásný tah C4, protože teď už nejde dáma E4, samozřejmě hned, protože černý může vzít na F2. A když zahraje teda to F4, které chtěli v partii, tak přijde sb4, podává E4 G5, což vypadá špatně vůči oslabení kvůli tomu králi, ale je to dobrý tah. A tady černý zahraje C3. Ten pěšec už je na C3, není na C5. A rázem ta aktivita figur vždycky po šachu na E5 zahraje dáma G7 a tahle pozice měla být remíza. On si vlastně uvolnil toho krále. Přišel dáma F6 a po F4 už je ta pozice velmi, velmi těžká. Dá se říct, že skoro na hranici prohry. Uvidíte ten rozdíl, vidíte, že na pěšec je na C5, takže vůbec jako kdyby tam nebyl. Dáma A6 míří do týla toho soupeře nějakým způsobem, nedovoluje dámě jít pryč, ta zebral dalšího pěšce H4. Teď ještě černý měl poslední možnost, sice už stojí špatně, ale měl ještě vzít na F4, být aktivní a ještě se pokusit tu pozici díky slabému bílému králi nějak zamotat. Ono, černý bílý má prostě, pravděpodobně bílý stojí na výhru, ale ještě to není vůbec tak jasné. V partii přišlo C4, dáma D5
a po dama C3 krásný, tak střelec G6. Černý nemůže vzít na G6, kvůli dáma krát D6, teď má šach. A po Bf6 přijde krásný tak F5. Když vezme bílý král na F5, tak přijde jednoduché matování černého krále. Vidíte tu působnost figur. A když král ustoupí na G7, tak vlastně tady nemám zapsaný, tak to budu se vymyslet. Takže tady bílý může asi normálně zahrát Bf7 a bude útočit zase na toho krále, a ta pozice určitě prohraná. Tady už asi taky není moc co hrát. Party přišlo Bf6 a bílý zabral na H5, protože zase nejde vzít dáma krát E1 kvůli dáma G5 šach. Dáma krát F6, bílý nemá, černý nemá větší šach. A samozřejmě dáma se střelcem a s králem další pěšci bez problémů zmatují slabého černého krále. Takže bílý tady zahrál střelec, černý zahrál střelec krát F4 a vzdal se zároveň, protože partie je okamžitě prohraná. Takže krásná partie od Kononěnka.